Helko, mé jméno je Tkanovec, já vás vítám u tohoto videa a dneska jsem tu, řekl bych překladu, nejtěžší hra na světě, nás jo. A tuhle hru určitě všichni znáte, pokud ji neznáte, tak ji určitě poznáte z miniatury na videu, co teda myslím. A pokud ji furt ještě nevíte, nebo je ta miniatura blbě udělaná, tak se na play game, znovu play game a teď byste to měli všichni poznat. A pokud aj přesto ne, tak tahle hra je vlastně o tom, že vy se musíte s tím červeným zmetkem, čtverečkem, dostat ze zeleného pásma do druhého zeleného. Jo. Lehký, co? Ne, není to lehký, to všechno je nelehký. A to si dneska ukážeme. Určitě, samozřejmě, existuje určitě spoustu návodů, jak to dát a budete mi říkat, jak jsem strašně levej, ale já jsem si nikdy nedíval, jak se to má udělat. Já ne, já jsem poctivý. Takže mi prosím nenadávejte a pokusím se to hodně prostříhat, aby to bylo aspoň trošičku záživnější a je tady 30 levelů, tak chtěl bych se dostat třeba aspoň do nějakého pátého. Pátý level by byl dobrý, ok. A teď jsem tady asi 20krát umřel úplně zbytečně. Takže ok, jdeme se teda soustředit na to, jdeme už hrát. Ok, oh shit. Jo! Konečně. Ok, level 2. Level 2 a wow. Jelikož musím vzít ten penízek, tak to není absolutně lehký. Jako takhle by to bylo úplně easy, jak dva špízy. Jinže tam jde o to, že vy musíte vzít ten penízek, což není absolutně lehký. Ajajajaj. A to by nemuselo být úplně až tak těžký podle mě. A wow, začal jsem to kousat. Wow, já to asi mám, podívejte se na to. Ale no tak, jako si nějaký, byl asi nějaký bulk, no já jsem si říkal. Asi nemožný, ale wow, teď jsem teda zdechl fakt inteligentně. Ono je nejhorší, že vy jste pomalejší jak ta kulička modrá. A to je něco, co mě, wow, teď jsem na vždycky umřel tak blbě, co mě relativně štve, nebo mi kazí moji taktiku. Ale přesto už je zkusím takhle tady na videu a wow, takže pojď. A jo, jo, ne! Sakra, kdybych byl rychlejší jak ta modrá, jak bych ji teďka ujel, ale no, jak to nebylo úplně nic extra. A tenhle level mi nepřijde tak těžký, já jsem přežil. Ne na dlouho. Ale i tak je docela záludnej a kdybyste nemuseli vzít tu blbou zlatou věcičku, jak by to bylo v pohodě, ale pak tak ještě otázka, ježiš, jak se stát nahoru, ale no, když to půjde, to půjde. Ne, teď to nesmím pokazit, teď už ten level můžu dát. Jo! Máme druhý level za sebou, už natáčím 10 minut. A wow. Ok, tohle už jsem jednou dal, tohle už jsem jednou dal. Jo, a jo, já jsem neprostřed, já jsem myslel, že jsem tam, jo, ok. Že po... Musíme si počkat na tu dírku, ono je nejhorší, že vy už si tam dostanete. Se celý happy. A pak se dostat zase zpátky, to je ještě těžší skoro. Musím to načasovat, ok. Tak, pojďte, pojďte, vždycky moc brzo nebo moc pozdě. Se prostě musíte trefit. A sakra. Jo, jsme tady, super. Tak ok, teď to hlavně nesmím pokazit, nice. Super. Ok, máme tady další level a jo. To nevypadá až tak úplně těžce, ale taky nevypadá úplně nejlehčej. Takže se jdeme na něj podívat, no, ok, zkusí, jo. Tady jde hlavní problém, že ta modrá je mnohem rychlejší jak já, takže wow, to fakt bude docela hardcore. No, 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 pojď, tak ne, no, tak teda ne, no. Tak, vyčkám si, pojď, teď to musím nat, pojď, jo. Nice. Já jsem tady mega dlouho. Asi jsem to pravděpodobně celý střelil, aby tohle video taky nebylo až tak dlouhý. A wow, ok. Mi dalo docela dost zabrat a jdeme teda na další level. Doufám, že už bude o něco trošičku lepší. A sakra muha, ou. Oh. Wow. Wow. Ok, jo, aha, jasný. Tady to můžu takhle projet. A sakra. Ok, takže tady si vždycky musím najít nějak tu mezírku
Asi bych se měl řídit hodně tou šachovnici, kdyby v těch barvách, ok. Vidíte, že to je taková šachovnice, jako je to rozdělený na barvy. A wow, ty krásy, to je hodně těžký, protože já pochybuji, že když dojedu do toho prvního zeleného, takže to... jakože už ukončí, potom budu se dojet až tam doprostřed, což není úplně vtipný a teď jsem asi milionkrát umřel, sakra. No, dobrý, dobrý, pojď, nice, nice, nice. Nice, jsem tady, ok. Ale to mi asi moc nepomohlo, protože... stejně musím... Wow, jaký speedy jsme dělali, tak... dobrý, uklidíme to, ok. Kam já se teďka můžu najít, do jaké až sekce, ok. Musím se trochu odhodlat, kde se mi zdechnout. Wow, to je strašně těsně. Wow. Ok, dobrý. Wow. Pojď tu zelenou dám. Tam v tom rožku být nemůžu, že tam musím rychle projet. Pojď. Jo, nice. Nice. Jo. Jsme tady a teďka nás čeká se to nejtěžší, protože tady už dlouho není checkpoint a hlavně jak je to u toho, tak už to je strašně rychlý. Kde se mi zdechnout, pojď. Musíme to dát. 3, 2, 1. Pojď, bylo hodně těsně. A teďka už je to úplně u toho středu, tak už je to strašně hardcore. Wow, pojď, ok. Takže kam až můžu jet? Až na tu bílou bych mohl teoreticky. Ještě možná, jo, tak ok. A pojď, ty kraso. V tom rožku se nesmím zastavit, takže na to musím rychle projet. Tak, dobrý. Jsem to trošinku nějak, já už jsem chtěl dolů, ale ještě to nešlo. Ok. V tom rožku zase se nesmím moc zastavit, takže... potom musíme se tak vynat, jsme tak blízko. Tak blízko, pojď. Wow. Ježíš, to je strašně těsně. Kurňa. Sakra. Ok. Tak pojď. Pojď, teď to nesmím pokazit, už jsem... tak strašně blizoučko, že až teď se to musím soustředit a sakra musím to nějak vyndat. Tak, těsně, pojď, teď se musím nějak do toho středu, dobře. Pojď, ok, dobrý, jsem těsně ve středu, co všechno točí kolem mě. Teď už to prostě nemůžu pokazit, tak jako, tak se takhle by nejsem. Se bych to musel celý znovu, jo. Jo, nice a to, co je za level. OK, máme za sebou 169 smrtí. Což si nemyslím, že je úplně málo. A ta 69. OK, já si myslím, že tenhle level je ideální příležitost, jak tohle video ukončit. Šestý level, 5 levelů jsme dali, tak jak jsme chtěli. Jak vidíte, šestý level je už docela dost hardcore, ten, když tak v příštím díle. Takže pokud budete mít velký zájem, tak dáme určitě druhý díl. Kde se pokusíme dát třeba dalších 5 levelů. Uvidíme. Každopádně, už se pro dnešek s vámi rozloučím. Pokud se vám video líbilo, dejte like, zanechte komentář, dejte odběr. Pojďte se na Facebook, odkaz máte v popisku videa. Jmenuji se tam Tukanovi videa, jsem tak jako na YouTube. A loučí se Tukanovec a it is there.